kázání bratra Williama Branhama číslo 21 konference. Nuž, hleďte, co se děje. Já jsem zde potkal muže, ten zřejmě v roce 1942 již v jednom shromáždění byl ve Saskatoonu. A byla tam jiná žena na pódiu, ale tato žena, která ve shromáždění seděla, zřejmě měla více víry v tom okamžiku, než ta žena, která na pódiu stála. A když jsem ji nyní zde zase viděl, já jsem myslel, když to je ta žena. Já jsem řekl, jaká milost Boží, která při ní zjevená jest. Ta žena věřila z celého srdce. Její víra byla v tom okamžiku tak veliká, že se pána dotkla. A ten muž se mě ptal, on řekl, zdali moja žena z ní něco převráceného jest, vážně převráceného jest. Já jsem řekl, já to nevím, jedině, že by pán mi to zjevil a mi vidění dal. Já jsem řekl, tvá víra to je, skrze kterou se to děje, ne já. Hlejte, když Ježíš tehdy před lidmi stál a ta žena se dotkla lemujeho šatu, on vůbec nevěděl, kdo to byl. Hlejte, a Ježíš věděl, co říká, ale on tu ženu neznal a potom hleděl přes ty masy lidu, nalezl tu ženu a řekl k ní, že její víra jí pomohla. Hlejte, i já tyto věci nevím, jedině, že by pán mi to zjeví. Nož, já vám nemohu nic říci, jedině, že by Duch Svatý to zjevil. Někdy vidím vidění, přijde temný stín, já neříkám nic, možná, že je to smrt, a já říkám jenom jdi, pán ti požehnej, ale jestliže pak něco čekám, vyčkám, až pán něco řekne, potom se to změní, hleďte. Potom ve vidění přijde to k zjevení, co s tou osobou převráceného jest, a co se stát má, hleďte, vy se musíte stišit a zůstat a vyčkat, až on další zjeví. A potom bude ukázáno v tom vidění, co bylo a co bude. A potom je to vždy, tak mluví pán. A potom to můžete napsat a vy uvidíte, že tomu tak bude, jak je to řečeno. Nikdy to nestroskotá. Hlejte, jakmile vidění ukázáno jest, pak mám důvěru. Jestliže mi dnes se stane podílem vidění, že George Washington má povstat z mrtvých, pak bych to všem řekl, šel bych tam a stalo by se to. Nemůže to ztroskotat. Nikdy. Nikdy to nevypovědělo. Hlejte, vy nepotřebujete váš dojem u toho. Nuž, věřím, že jsme z většiny letniční zde dnes, ale často míním já, ti lidé jsou nějak nadšení a mají ten dojem, že pán to nebo tamto učinil a pak míní, že to učinil. Vyčkejte, až vy víte, že Bůh mluvil a potom to bude dokonalé pokaždé. Jestliže ale jenom podle dojmu jdete, co se pak je, hlejte, pak je to jenom rozumové napodobování a nepomůže to Bohu, brání mu to v tom, co on činit chce. Hlejte, jestliže Bůh vás chce ku svědectví postavit, tak buďte pravými svědkami jenom toho, ale jenom toho, co Bůh činí. Toto zde jsou veliké a krásné shromáždění. Taková víra za mnou, dokonce skrze ty kazatele, kteří zde na pódiu sedí a také to shromáždění. Je mi líto, že jsme museli tak brzy přestat. Já se naději, jestliže to bude páně, že se ještě jednou vrátím, ten manager zde a jiným bratřím bych chtěl velice poděkovat. Ten manager, já jej prosím, aby nyní povstal, děkuji. On je velice pokorný, Bater Borders, on toto neví, ale já to přesto nyní zde řeknu.
Brother Bordes je nemocný muž a chtěl bych s ním mluvit po této bohoslužbě. Já se nadějí, že tě to nešokuje, Brother Bordes, ale pán se jej musí dotknout. On má něco na svém srdci, to souhlasí přesně. Já jsem s ním o tom nehovořil, ale viděl jsem to na pódiu a já této ženě řeknu skrze Ducha Svatého, který na mě je. Tato žena, která zde sedí, která sem nyní hledí, tam vedle toho muže sedící, není to nic nebezpečného, je to jenom ten čas změny ve tvém životě, bude všechno v pořádku, když to pomine. Nestarej se, ten veliký Duch Svatý je přítomný. Zde je člověk a ten muž, teda děvče a ten muž, který jsem předtím hovořil, pán něco zjevil, děvče mělo včera ve Phoenix operováno být, je to děvče ze sboru bratra Outlaw a jsou lidé, kteří těm shromážení přicházejí a já nevím, jestli ty příbuzní jsou zde dnes, ale toto děvče mělo na nádoru, který je v ledvinách operováno být, jenom Bůh může ten život toho dítěte zachránit. Jinak by to bylo smrti posvěceno. Je tak mnoho a tak mnozí, kteří jsou nemocní a trpí. Nežli nyní do toho slova vejdeme, chtěl bych, aby jsme se nejprve modlili, nechte nás hlavy sklonit. Jsou ještě jiné modlitby psání zde, zvedněte vaše ruce, náš nebeský Otče, nám bylo učeno ve tvém svatém písmě, skrze ty inspirované slova Boží, které jsme tiskli, že jsme přesazeni do nebeských míst v Kristu Ježíši a tak pocítíme dnes, že jsme skupinou, která k nebesům jde, my zde sedíme shromáždění, my hledíme vzhůru k tobě a zde vidím lidé, muži, kteří jsou starší než já, jiní, kteří jsou mladší, někteří, kteří zde jí sloužili, jiní, kteří ještě budou sloužit, ti staří odcházejí, mladí zabírají své místo. My ti děkujeme, Otče, za Ducha Svatého, který nám tu jistotu dal, jednoho dne bude nashledanou. My děkujeme tobě za tvou velikou sílu, ty pomáháš našim slabostem. My ti děkujeme za tuto bohoslužbu. Prosíme nyní za nemocné, obzvláště za to děvče, které má být operováno. O Pane náš Bože, buď tomu malému děvčeti milostiv. Já vzpomínám nyní, co by bylo, kdyby to byla má dcera, která nyní tam by měla být operována. Já bych tě prosil, že by si uzdravil. A tak tě prosím nyní, nech ta moc satana ji opustí a to dítě žije ke cti Boží. A já prosím také za to hluché děvče, které zde bylo zmíněno, dej jí ten sluch k tomu děvčeti rodiny Jenkins. A prosím za bratra Bordes, v té době, co vidíme, že Satan tyto věci se pokouší činit, my prosíme tebe o zůru tvého království, oslav tvé jméno, my prosíme za za ty zvláštní prosby i za tu ženu včera večer, která obdržela víru, ty jsi jí to řekl, že to bude dobré s ní, jestliže to ve víře přijala. My tě prosíme, buď nadále s námi, poženej ty kazatele a poženej všecky, požehnej ty zpěváky a ty hráče a ten kvartet toho sboru, ty mladí, milí mladí muži a také ta sestra, která u nástroje sedí. Pane, je jich tak mnoho, kterých bychom chtěli vzpomenout. Ty je všecky požehnej. Také ten muž, který své svědectví složil a řekl, Bůh vás požehnej. My tě prosíme, že by to požehnání na něj přišlo. A že by i on, o Pane, naplněn byl Duchem Svatým a že by velký svědek slova o pro Ježíše Krista byl to největší, co se mu přihodit může. My tě prosíme, Pane, že by si bratra Tonyho požehnal a tyto milé muže a také ti lajkové bratři a ti obchodní lidé, všichni ti, kteří jsou zde, že by všichni mohli skládat svědectví, požehnej
jejich předsevzetí, nechť jsou naplněni duchem, že by mohli rozeznat, co činit mají, jak to činit mají, jak mají jednat pro Pána Ježíše. Požehnej dnes tu zvěst, dej mi milost k mluvení a já tě prosím, pomaž je a doprovázej je tvým požehnáním, že bychom mohli říci, že naše srdce hořely jako ty Emaus, když jsi s námi mluvil, Otče, když jsou lidé zde, kteří nejsou zachráněni, kteří tě ještě nepoznali nebo jenom chodí do sboru, aniž by tě prožili, nech ta veliká síla Ducha Svatého se jim zjeví, že tu spásu zapotřebí mají. Nechť poznají a ukaž jim tu jedinou cestu Ježíše Krista, neboť my o to prosíme v jeho jméně. Amen. Já vám děkuji ještě jednou za všeckou vaši lásku, kterou jste mi prokázali. Když bratr Tony včera večer šel k vozu, řekl on, já nehledím sám na sebe, nýbrž na to zaslíbení, které mi Pán dal. Vy víte, já chodím od místa k místu, přestože jsem ve sboru Jeffersonville, nikdy jsem oběť sám pro sebe nevyzdvihl a také jsem nechtěl, aby to jiní činili, ale mně nyní bylo řečeno, že zde byly nějaké výdaje a že oběť byla vyzdvihnuta. Bratr Gilmore a jiní na tom trvali a dozvěděli se, jak to s těmi výlohy je. Já jsem řekl, dobře, když je to nakrytí výloh, tak dobře. A já jsem řekl, pro mě nepotřebujete žádnou oběť sbírat, neboť já $100 dostávám od sboru a mám všecko, co potřebuji, více nepotřebuji. Já myslím, že má odplata tam přijde. Na druhé straně, já jsem se pokoušel mou službu jednoduše a pokorně dělat. Mnozí přišli a řekli, bratře Branháme, ty by si měl s tvojí službou na veřejnost jít a tak dále. Vy víte, že veliké věci se staly. Před krátkým časem přivedli děvče, které také mělo být operováno. A oni pak přišli. A v té době, co jsem mluvil, přišli dovnitř, úplně rozčilně řekli, nechceš se modlit, neboť nemáme naděje pro naši dceru. A já jsem přestal kázat, šel jsem do vedlejší místnosti, modlil jsem se a když byla vravena zpět do nemocnice, musí lékaři říct, přestože věříme, že ta modlitba je bláznovství za nemocné, musíme přiznat, že se zde něco stalo. Vidíte, hlejte, existuje skutečné uzdravení, přirozeně jsou uzdravení, ty jsou okamžitě na místě zde a jsou uzdravení, ty započnou pak a bere to jistý čas, až to uzdravení plně zde je. To jedno je spontánní div a to druhé je proces, až to k úplnému uzdravení přijde. Hlejte, tyto dvě možnosti jsou. Hlejte, Bůh činí své divy. A potom přišel ten lékař a mě to, a jednou z mých přítelů to řekl, hlejte, vidíte, co to bylo? Hlejte, musíme jenom pevně držet jiné tři zaslíbení, které Bůh dal, nemůžeme to vysvětlit. Je to jednoduše víra, která získá postoj při slově a zaslíbení a jí se to děje. Vidíte? A ten lékař musel říci, je všecko normální, nemusí být nic děláno. A ta matka uvěřila. A potom mi řekla, víš ty, tvá služba je tak v rohu koutě, zde jenom jednodušší lidé, tu a tam někdo jiný slyší o tom. Každý by se měl o tom dozvědět. A já jsem si myslel, to je to, co by ďábel chtěl. Ne. Ne, já nechci na veřejnost. Ne. Já bych chtěl všude jít, kam mě Pán vede. Přirozeně. Já bych chtěl všechny ty věci v pokoře a v jednoduchosti mít a jenom chodit tam, kam o mě vede. Nuž ví, za který se má být modleno. Možná. Je to tak, že například jako ten rozklad v umřelém těle nastane po 42 hodinách, tak se může stát, že po modlitbě až po 72 hodinách nastane správný proces uzdravení. Ale vy se musíte držet víry, i když ty symptomy
se zase zjeví, odporujte tomu a není to naděje, je to víra, která ten div po sobě zatáhne. Nuž, nechtěl bych vás moc dlouho držet dnes. Já mám také hodiny a pokusím se o to včas přestat. Já bych chtěl z proroka Izajáše z první kapitoly číst a potom bych chtěl na některé věci se vztahnout a pokusit se o to, abych vás nezdržoval moc dlouho. Izajáše, první kapitola, 18. verš. Pojďtež, nu, a ukážeme sobě, pravý pán, budou-li hříchové vaši, jako červec dvakrát barvený, jako sníh zbělejí, budou-li červení, jako šarlat, jako vlna, budou. Chtěl bych nyní o tom hovořit a sice o tom pojmu konferenci držet. Pane, požehnej nyní tvé slovo a nechť tvé semeno do našich srdcí spadne a my otevření jsme před tebou na to, abychom porozuměli tu hodinu, ve které žijeme a to, co činíš. Já o to prosím ve jménu Ježíše. Amen. Jestliže hovoříme o konferenci, my slyšíme v těchto dnech tak mnoho, všude jsou konference dělány a my jsme dnes zde a máme nějaký způsob konference. My slyšíme tak mnoho, že v tak mnohých různých úsecích konference drženy jsou. My pak slyšíme, co na těchto konferencích rozhodnuto bylo a co tam dosáhli. A obyčejně konference jsou dělány v časích, kde věci náhle se zjeví, v krizových časích jsou ve zvláštním způsobu svolány nebo drženy. Nož, vy jistě si na to můžete vzpomenout, že ve světové krizi, jaké konferenci byly konány. My nesměli nyní, když Německo se zbytkem světa ve válce byl a zde ten prezident Roosevelt, ten prezident Spojených států a potom jiní velící muži světa a jak to nazýváme, ti velící čtyři, kteří tam tu konferenci drželi, Churchill a tak dále. Tam měli velikou konferenci svobodného světa. A oni museli se sejít, aby své ideje společně zvážili a tu strategii uložit, neboť ten nepřítel dělal pokroky a on musel být zastaven. A proto přišli se sešli, aby něco společně rozhodli. Ten jeden dal svoji ideji a potom společně rozhodli, co z toho zbyde. Drželi konference a rozhodli, kde ta armáda, co má být nyní děláno, co vůbec v té spolupráci se dít má, kde ten nepřítel má svůj postoj a kde se zašancoval. Hleďte, oni všude tyto věci radili a konference měli, kde se má udeřit, jak a co dělat mají. Hlejte, nedělá se jenom něco, radíme se, nežli se něco děje, dělá. Ale je to jedno, co musí být za to na zřetel, jestliže jsme ve shromáždění, například v Království Božím, jak je to často řečeno, jestliže, jako ta žena mi řekla, jestliže jen veliké muži byste dali dohromady a potom s tímto velikým něco začali, ale v Království Božím je to převrácené. Pozemsky ty velicí se scházejí. Hejte, dnes je řečeno, jestliže kazatel dostane dohromady. Ne, o to nejde. Jestliže ten lid Boží dostanete dohromady, pod kterým ta síla Boží zjevená být může, lidé, ve kterých Ježíš Kristus žije, ve kterých on ty myšlenky srdcí zjevuje a se plně zjevuje, hlejte, a potom ti kazatelé inspirováni budou a pak to berou do svých církví. Hlejte, tam je to, kde ten boj nasadit může. Nož, měli tuto velkou konferenci ve válce a potom měli konferenci v Ženevě. Já věřím, že mnozí z vás s tou věcí svěření seznámení jsou a pak měli konferenci v Paříži
Vidíte, byly to vždy a stále znovu konference a konference sešly se, neboť ta nouze je veliká v těch národech a chtěli řešení nalézt a proto se sešli dohromady. Neboť ten svět byl tak zapleten a mezi sebou tak spleten a proto se sešli, aby tyto konference měli. Vidíte, vždy, když nějaký strach nebo něco povstalo, pak se sešli. A jak jsem řekl o tom hochu, který šel přes hřbitov, měl strach a potom pískal jenom proto, že měl strach, ale namlouval si, že strach nemá a proto pískal. Hlejte, ale on se chtěl jenom trochu uklidnit a se klamat. Tak je to vlastně dnes. Dnes v rádiu, v televizi tolik věcí mají, klamají se nad těmi pravými věcmi, které jsou zde. Mají nějakého Ernie Ford a Elvis Presley, ty dotyční, kteří své právo prvorozeného prodali za nějakou krmičku a své vtipy mají a oni mají vždy něco k dispozici, co ty americké veřejnosti, ta se směje a účastní se přitom, ale zatím vším víme my, že ten soud Boží nad námi visí. My musíme se s tou věcí potkat, my jsme na konci naší cesty. Ať Ernie Ford se svými vtipy, ať Elvis Presley se svým rock'n'rollem a všichni ty ostatní se svými věcmi, jakou slavností na Bohorozora. Ten rukopis je na zdi. Vidíte? Tento národ je, tam přišel jako Sodoma a Gomora to byli. Hlejte, jenom ta milost Boží to ještě zdržuje. Vidíte, neboť ten spravedlivý Bůh nás tím nemůže propustit, jinak by musel Sodomu a Gomoru prosit o prominutí, že je zničil, jestliže by nás bez soudu propustil. Vidíte, přijde to, uprkněte těm horám tak rychle, jak můžete. Tu věc neodstrkujte, neoddalujte, nejenom, že se připojíte nějakému sboru, abyste ustanovení víry do sebe přijali, ne. Jako ten metodista zde dosvědčil, pojďte ku pánu, jestliže jste viděli, že Kristus vás volá a že on se zjevuje. Hlejte, jako ve starých časích Bible. A dokonce zde u nás jsme to prožili. Vy víte, že někdy, když přes zkoušky procházíme, pak ten oheň musí být horký na to, aby to všecko od sebe rozděleno bylo. Ve starých dnech to zlato bylo, až to bylo čisté. Dnes máme oheň. Hlejte, a jestliže tento kovář to byl a byl tak dlouho, až všecko ostatní, všecka struska, všecko bylo pryč a on sám sebe viděl zrcadlit v tom zlatě, na které hleděl a které tak tloukl. Hlejte, tak je to s námi. Tak Bůh se pokouší ze svou církví. On bije. A on musí všecko, ty ústavní víry, které nesouhlasí jeho slovem, všecko světské, všecko vlastní, on musí tak dlouho být, až Ježíš Kristus je reflektován v tom sboru. Nož, ta církev, vy víte, já zrovna přicházím z domu, kde jsem o otevření pečeti hovořil a o tom, co Bůh učinil. Hlejte, ta církev, ona prochází soužením, ale ne ta nevěsta, ne. Já se naději, že mě s tím nepřibijete a řeknete, my to nevěříme jak ty. Ne, pak to čiňte, tak jak já to dělám. Když jím koláč s třešněmi, když naleznu pecku, pak neodhodím celý koláč, nýbrž jenom tu pecku. A když jím kuře, pak jenom ty kosti dám stranou, ale jím to maso. Tedy neodhazujte všecko. Tedy je to jako nouzový případ, tak, že jsme svoláni dohromady a vy to vidíte v těch národech, ten prezident, on volá svůj kabinet dohromady, on vždy má něco nového k radění, vždycky jsou věci, které jsou aktuální. Nož, co dělají na konferenci? Nejprve
jsou ti zodpovědní zvolání a potom je to místo pro mě za mě Ženevě, já jsem tam byl, je to nádherné město a obyčejně tam jdou takové místa, kde již venkovně dojem to dělá a instrumenty jsou a pak přijdou všichni ti velcí dohromady. Já jsem si to nenapsal, ale byl jsem ve Švýcarsku tam, já věřím, že to byla Ženeva, kde jsem z Lausanne odtamtud jel a já si ještě není na tomu vzpomenout, když jsem tam byl, hleďte, musíme vždy ty nejlepší místa a tam pak jsou pozvání a všecko, co ve světě se děje, co jako převrácené posuzujeme, je v protikladu k tomu správnému a vy víte, zřích je spravedlnost převráceně. Hlejte, je jenom jeden stvořitel a to je Bůh. Satan nemůže stvořit, ne, on je kazitel originálního stvoření. Lež je pravda převrácená. Cizoložství je správný skutek převráceně užívaný. Hlejte, je to vždy to správné, ale převrácené. Satan nemůže tvořit. Nož, na to musíme myslet. To převrácené je vždy to správné na hlavu postaveno nebo převráceno. Tak vidíme, že Satan vždy kopíruje to, co Bůh učinil, ale on to převrátí. Hlejte, zde například, když ve shromažení ty myšlenky srdce se zjevují, pak ti ostatní říkají, o, to je věštěctví, anebo telepatie. Nož, jestliže vidíte ďábla nebo špritistu, to je jenom převrácení pravého, co Bůh má. Vidíte, a ti lidé vlastně by měli dostatečně vědět a měli by být dost duchovní mezi správně a převráceným rozeznávat. Zdali jste, když slyšeli, že špritist se za nemocné modlí a že to evangelium zvěstuje? Ne. Při ovocí je máte poznat. Hlejte, oni, kdo ví co, něco mají v temném koutě, tam dělají své věci, je to převrácené, ale oni ty lidi táhnou od toho pravého, což Duch Svatý činí pryč, neboť Kristus se zjevuje tam, kde ten lid Boží se sešel. Ta církev by měla stát tam například omluvení jazyka. Nechte mě i o tom něco říci, já jsem jako váš duchovní otec. Hlejte, já věřím, že mnozí z těchto věcí ne ve správné věci konány jsou. A když pak to správně není užíváno, pak ti lidé posuzují, baptisti, metodisti a tak dále. Oni by to chtěli všecko, ale ta otázka je, jak my jsme všechny ty věci vyložili, hlejte. Všechny věci musí ve správném způsobu seřazený být a užívány. Nebere se jednoduše kladivo a žebík a tluče ty žebíky všude a užívá se kladivo. Musíme vědět, že jedno náleží k tomu druhé, k jiné věci musíme vědět, co kam náleží. A vy, ochotní lidé, kteří jste dnes zde, vy víte, co máte dělat a kde a jak, kdy, co má činěno být. Hlejte, a jestliže jedna věc je dobrá, pak proto nepotřebujeme dělat velkou reklamu. Vy víte, není nic lepšího, než ten křest Ducha Svatého na to, aby lidé duchem Božím vedení byli. Ale dnes se pokoušíme toho druhého snížit nějak. Nechte ale nás ty paže kolem sebe dát a je dost místa, abychom se všichni do toho zabili. Není to jenom pro jedno, je pro nás všechny. Je místo pro nás všechny zde. Nuž, často vidíme v našich zborech, že lidé jednoduše povstanou, dokonce někdy, když kážeme, mluvějí v jazycích a přerušují a tak dále. Jeden pak dává výklad. Hlejte. A přirozeně věřím, že takový lidé právě v jazyci mluví. Někdy se prorokuje a potom to může být, že ne ten výklad, nýbrž, že proroctví přijde. Neboť jestliže mluvení jazyka je dlouhé a pak později jenom některé slova jako proroctví, pak to nebyl výklad jazyka, obyčejně ten výklad jazyka přijde dokonce ve stejném tónu, jak to mluvení jazyko samé bylo.
Hleďte, není to opakování biblických míst, ne, nýbrž je to přímá zvěst pro někoho nebo pro církev k jistému účelu. Hleďte, a ti lidé, kteří mluvení jazyka jiné dary užívají, to musí všecko ku vzdělání církve se dít. Již hodiny dříve před shromáždění jsou před pánem v modlitbě, hleďte, a potom je může Bůh použít. Celá atmosféra musí tomu odpovídající být, že by Duch Svatý působit mohl. Hleďte, a jestliže já zde stojím a něco řeknu, co Bůh zjeví, já nejsem zbázlivý v tom, já vím, co Bůh mi zjevuje, že to souhlasí vždy, já to mohu říci a děje se to tak. Hlejte, a já se naději, že my zde dnes takovou konferenci můžeme držet, ať v jednotě dvojnoty víry náležitě o božství nehraje roli. Nechte nás se sejít a o tom hovořit, na to, aby ta církev se konečně mohla pohnout kupředu, neboť pokud my bojujeme jenom proti druhému, pak se nemusí ďábel namáhat proti nám bojovat, neboť pak nemůžeme jít kupředu. Nechte nás konečně poznat, že jsme bratři a že jsme sjednocení. Vy nepotřebujete nic proti někomu říkat, ne, cokoliv říkáte, nemění to nic. Důležité je, že bychom všichni stejné Ducha Svatého obdrželi, a písmo říká, dává ducha toho, který jsou mu poslušní, tedy nechte nás být pánu poslušní a činit, co on řekl. Ale kde je ta církev dnes? Ona je sem a tam tržena a jeden bratr říká, sem, tam, nechte nás konečně, nikdo není veliký, nikdo není malý, nikdo není vyšší, nikdo není menší, my jsme jedno, my jsme děti Boží skrze Ježíše Krista našeho pána. Vidíte, jestli Becky má modrou a ta druhá chce mít zelené šaty, nehraje roli, jsou obě mé dcery, vidíte, o tom se nehádáme. Hlejte, my bychom tedy měli otevřeně o tom hovořit. Světské konference, světské krize jsou vždycky zde, ale Bůh má také konference, které držel. My můžeme kolem Paříže, kolem Ženevy. Na to můžeme teda myslet, ale nechte nás není na to myslet, jaké konference Bůh držel. Já myslím, že my o první konferenci, na kterou nyní myslím, ze strany písma hovořící, bychom mohli říci, že to bylo v zahradě Eden. Bůh těm lidem udělal ve svém obraze Božím, je stvořil jako muže a ženu, je stvořil. Oni byli jeho milované děti. A oni sem byli postaveni, měli svobodnou rozhodnutí vůle. Často říkají nevěřící, jak může spravedlivý Bůh takové něco dělat a že všecko to utrpení dopustil, co přes ty časové období přišlo. Ne, Bůh to nedal. Nebož lidé si to sami způsobili a pak říkají, proč Bůh člověka neučinil dokonalého, že by se to nemohlo stát. Nejte, na počátku byl Bůh a v Bohu byly vlastnosti, v něm byla ta vlastnost záchrancem být a proto je on záchrancem, ale když by nebylo nic ztraceného, pak by nemohl být záchrancem. Hlejte. A v něm to bylo být otcem, když by neměl tu možnost děti mít, jak by tu vlastnost jako otec mohl zjevit, jestliže by nebyl nemocný, jak by tu vlastnost jako uzdravovatel mohl zjevit. Vidíte, Bůh sám se o to stará, že všecko k nejlepšímu působí a ti lidé to sami způsobili, co na ně přišlo, ale Bůh věděl, že to tak přijde. A on také věděl, že všechny vlastnosti, které v něm jsou, v tom spásném plánu k rozvinutí přijdou. Hlejte, on své děti má, kteří milují, kteří mu věří. A každý člověk ví, že Bůh nekonečný jest a že on věděl, co jest a co bude. Přirozeně, on všecko věděl. On je vševědoucí. On věděl, že církev bez posprny a bez úhony mít bude. On je Bůh. Nuž, v tomto krásném místě nazvaného Zahrada Eden, tam, kde lidé s tím mohou společně žít a Bůh Pán měl obecenství s nimi, nuž, zde v tomto stavení, když o tom přemýšlím, když jsem poprvé do toho města přišel, tak jsem ještě po cestě vlky a co všecko neviděl. Dnes veliké projekty, veliké budovy a skoro dnem a noci se staví, co se děje. Všude jsou podnikatelé v činnosti, vykoupí terény a staví. Hlejte,
Bůh všecko stvořil pro nás a vy víte, on nás stvořil ke své cti a oslavě samotně tělo, ve kterém se zde nalezáme, to on učinil na to, aby on něco byl a bylo třízeno bylo k jeho cti, na to, aby to mohl používat. Vidíte, Bůh naše těla učinil, hejte, všecko bylo zde, ale nyní bydlíte zde vevnitř a skrze vůli Boží jste zde a nyní máte tu možnost ten věčný život obdržet, jestliže ji chcete mít. Bůh je ten stejný, on dává každému člověku tu stejnou příležitost, nuž, vidíte, Bůh byl tak spokojen, když člověka stvořil. On viděl svou dceru, svého syna. On byl tak spokojen s nimi. A potom vidíme, že jakmile Adam a Eva hřešili a ta zvěst přišla k Bohu, otci, tvoje děti padly z milosti a vzdálili se od tebe. O, to jeho srdce alarmovalo. A hleďte, ten způsob, nebo ta bytost, příroda, ten člověk poznal, že je ztracen a že převráceně jednal. Na místo, že by volal, o oče, přijď, pomož mi, jsem ztracen, já jsem převráceně jednal, já jsem byl sveden, pomož, přijď, tak se schoval. Byl to Bůh, který v zahradě chodil sem tam a volal, Adame, kde jsi? Zdali to dnes není to stejné, vy člověku můžete ukázat skrze slova Boží, kde ztroskotají, kde se nalézají, tak jak Adam, oni byli ukráceni na základě slova Božího. A hleďte, není třeba mnoho, vy víte, co všechno ta nemoc a nouze a smrt, hleďte, protože jedna žena jednu část slova Božího přestoupila. Vidíte, ona ledacos věděla z toho, co pán řekl, ale potom bylo řečeno, nezemřete nikoli. A skrze to, skrze to jedno přestoupení, všecka ta nouze přišla. Vidíte, hlejte potom, co se to všecko stalo. Máte nikdy tu možnost skrze víru na základě slova se vrátit zpět. A potom se přijete zpět Bohu. Na počátku byl Bůh a to slovo byl Bůh. Hleďte, když Bůh člověka učinil a jeho duch nad propastí se vznášel, všechno zde přišlo na světlo, to, co on zavolal, vidíte, veliký duch svatý se vznášel nad propastí, nad hlubinami a všechno přišlo na světlo, tráva, stromy, květiny a tak dále, hleďte, a potom to zvířatstvo a všechno, až to stvoření bylo úplně celé zde. Hlejte, a potom ta země to všecko odzrcadlila, co Bůh stvořil. A člověk, kterého Bůh stvořil, on byl v jeho obraze stvořen. Hlejte, vy, milé sestry, hlejte, vy, kteří v původním stvoření jste nebyli a s Adama jste byli vzati ven, jako byla Eva s Adama vzata. Jak veliká lekce máme, že musíme slovu Božímu zadost učinit, nechť jeho světlo na jeho slovo padne. Nuž, my vidíme, že ten člověk reflektoval Boha a potom Bůh se zjevil jako člověk v Ježíši Kristu, neboť písmo říká, Bůh byl v Kristu a smířil ten svět sám se sebou a když Bůh přišel dolů, pak dokázal, ukázal, kdo a co on byl a jest Bůh, záchrance, uzdravovatel a všechny své vlastnosti oznámil. Hlejte, a vy víte, tam na počátku bylo to sex, skrze co to všecko do běhu přišlo. Ten původní řích, tam v zahradě Eden. Já vím, mnozí s tím nesouhlasí, ale tam máte to semeno hada. Hlejte, Bůh reflektuje sám sebe v Ježíši Kristu. Hlejte, tím okamžikem, kdy lidem je ukázáno skrze slovo, že všechny ty věci nemají dělat, i když
jsou věrní nějakému sboru. Možná, že jsou katolický přátelé zde. Prosím, promiňte mi, moji lidé byli všichni katolici, všichni byli římskokatoličtí. Když ten kněz ke mně přišel a ptal se mi o těch mocných uzdraveních a on se ptal, není tvůj původ katolický? A já jsem řekl, ano, bylo jednou. A potom on řekl, zdali Ježíš Kristus tu katolickou církvu nezaložil a zdali všichni ti apoštolové nebyli katolici? Já jsem řekl, poslyš, když by tomu tak bylo, já věřím všecko, co v Biblii psáno jest. A já jsem řekl, poslyš, vy říkáte, že kostel se nemění a vy věříte v apoštolskou subcenci. A vy víte, já mám jejich knihy doma, fakta víry a tak dále. A on řekl, ano, všichni ti učedníci, oni byli všechno katolici. A já jsem řekl, myslíš skutečně, že tomu tak je? Já jsem řekl, poslyš, jestliže ta původně katolický kostel byl, kde jste pak dnes a proč jste se od toho původního tak daleko zdálili, tehdy byl Bůh živý, činný v jejich středu, co je dnes mezi vámi? On řekl pak, nuž, nemáme argumentovat, pane Branham. A já jsem řekl o koncilu v Nicea a tak dále. A pak řekl, nuž, ty se pokoušíš ten postoj Bible vykládat. A on řekl, Bůh je v kostele, nebo tam na počátku byl Bůh. Já jsem řekl, Bůh je ve svém slově. A on řekl ještě jednou, Bůh je ve svém kostele. A já jsem řekl, ano, jestliže Bůh ve svém kostele, pak to slovo také v ní jest, musí být. Hleďte. A pak jsem se jej ptal, jestli věří, co v Apokalypsi psáno je. A já jsem řekl, tam řekl Ježíš Kristus sám ve zjevení, kdo jedno slovo odejme nebo přidá, jeho díl bude ze stromu života vzat. Já jsem řekl, jak můžete být zachráněni, když říkáte, že máte plnou moc činit, zavést, vykonávat, co za správné vidíte. To nejde. Ne, vidíte, je to mocná hodina a čas, ve kterém žijeme. Lidé musí být usvědčeni z jejich bludu, namísto, že by přišli a řekli, oče, odpust mi, já jsem převráceně jednal, skrývají se místo toho za fíklým listem. To je to, co si sami navážou. Samotně to slovo náboženství znamená přikrytí a oni se sami pokoušejí vlastní náboženství a přikrytí dělat. Lidé se ještě nezměnili. Bůh musel konferenci svolat a on mluvil s nimi, ty, které stvořil. A jeho přikázání bylo, kterého dne z toho budete jíst, smrti zemřete. A Bůh je vázán na své vlastní slovo, nebo on je pravý a pravdomluvný. A tady nastala to velká propast mezi ním a člověkem, ale on chtěl ty své spasit, nechtěl nechat padnout, nechtěl je nechat jít. On to spasení již zahrnul, do toho zahrnul. Hleďte, tam v Eden Bůh konferenci měl. Jak by on ty lidi zachránil? Co on může dělat, aby ty ztracené děti k sobě vrátil zpět? Nezapomeňte to, jeho první rozhodnutí bylo dokonalé a je to navždy. Jestli je to ustanovení, anebo fikové listí a on by řekl, Adame, ty jsi se ospravedlil, pojď za stromem, kde jsi se skoval, ty jsi se pěkně oblékl, já tě nechám tak chodit, je všecko v pořádku. Ne, tak to nejde. Lidé se pokoší stále ještě fíkovými listy, ale Bůh udělal rozhodnutí, že něco muselo zemřít, neboť svatost a spravedlnost Boží to na základě svých vlastností žádala, že náhrada pro něj musí být dána a žádná rostlinný život to nemohl být, muselo něco být usmrceno na to, aby ty kožichy dostal, aby je mohl obléknout. Že náhrada pro něj dána jest a nemohl žádná rostlinný život, muselo něco usmrceno být na to, aby ty kožichy dostal, aby je mohl obléknout. A to bylo Boží rozhodnutí lidi zachránit a je do obecenství se sebou samým uvést. A to je navždy jeho cesta. Není žádného člověka, úplně jedno, kdo co říká.
Hejte, oni se pokusili skrze školení, skrze vzdělání, skrze programy ty lidi k Bohu přivést. Ztroskotá to, oni se pokusili o to zorganizovat. Já nejsem proti školení, nejsem proti organizaci, ale ta organizace a ty programy, hejte, všecko lidmi udělané, není nic jiného než fíkové listí. Pojďte zpět k Božímu originálnímu rozhodnutí a slyšte to, co on pevně uložil. Zpět ke krvi. Hlejte, ke krvi, která prolitá jest. Nuž například ti Židé ve starém čase, když Bůh tu náhradu přijal, že ti Židé mohli obětovat a přinášet oběti, Jehova tu oběť žádal na místo lidí, nežli se mu mohli klanět, obětovali ty zvířata. A ten člověk své ruce na zvíře položil, které na jeho místě obětováno bylo. Co to bylo? Ten člověk, který se chtěl klanět, ze svou vlastní oběti se identifikoval a potom ten kněz usmrtil tu oběť a tu krev vzal a pokropil. Hlejte. A ten Žid věděl upřímně, to Jehova vyžaduje, a ten člověk šel domů s dobrým pocitem a věděl, zde byl beránek zabít na mé místě, mé ruce jsem na toho bránka položil a on viděl, jak vykrvácel, a on věděl, to je ta oběť na mé místě, a on se s tou obětí identifikoval a věděl, já bych musel být tak usmrcen. Hlejte. A potom ten modlitevní tam stál a řekl, o Jehova, ty jsi tuto oběť na mé místě přijal, je mi líto, že to, že jsem zřešil, přijmi mě, buď mi milostiv a ospravedlni mě. Hejte, Jehova to žádal. Hejte, ale potom se to stalo jenom tradicí mezi lidem izraelským. Vidíte? A pak řekli, no v měsíci obětujeme to a pak máme zase slavnost stánku, toto ono slavnost, a jejich srdce již nebyly v té věci. Byla to jenom forma, kterou užívali. A potom Bůh řekl v Izajáši zde, hlejte, vaše slavnosti smrdí přednou. Když například, když Bůh k Mojžíši řekl, když řekl, vyzuj svůj obuv, pak Mojžíš by řekl, já nyní sundám svůj klobouk nebo čepici, ne. Když Bůh řekne, obuv, Mojžíš vyzul obuv, hlejte, dnes každý se bojí před znovuzrozením a ďábel má každou náhradu pro všecko. Ty lidi jsou vítáni a řečou, ano, já náležím nyní do sboru. Váš život ukazuje, jestli znovu zrození jste, váš život to dokáže. Jestliže říkáte, že jste z Ducha Božího narození a zapíráte jedno jediné slovo toho svatého písma, pak se sami podvádíte, nejste to. Vy říkáte, ale má církev tak učí. Kdo má povědět, váš sbor nebo Bůh skrze své slovo? Hlejte, zde to vidíme. Nuž, Mojžíš, k němu bylo řečeno, aj, nebo vyzuj svůj obuv, ty jsi na svaté půdě. Hlejte, Bůh řekl boty a on mínil, co říká. A jestliže Bůh řekne, vy musíte být znovu zrození, pak on to míní. Zde máme dnes smíchané množství lidí, mladí, staří, a já se naději, že to všichni rozumíte, a když jsou zde lékaři, víte, každé narození, porod je zmatek, ať zde nebo tam se to děje, ať je to v nemocnici a nebo doma, kdekoliv se to děje, každý porod je nepříjemný a tak dále, tak je to ze znovu zrození. Tak to kolem vás bude, některé věci se dějí s vámi, všecko to vypadá jako zmatek, ale v tom všem nový život prolomí a nemůže přijít žádný nový život, jedině, že by ten starý zemřel a bolesti z rodu nasadí a něco nového přijde na světlo, ten život Boha, hlejte, a jestliže někdo k Bohu přijde, pak je zkušen a oprašován každý člověk, každého syna, kterého přijímá, hlejte. A již v těch letech tehdy, když jsem již dávno kázal, 5-6 let, a potom, když ta nouze na mě přišla a má žena a naše dítě skrze tu zátopu zemřeli, hlejte. A potom, když ta zkouška přišla, ten nepřítel mě pokoušel a řekl mi, vidíš ty, za jiné jsi se modlil a kázal si, měl si pouliční shromáždění, tak mnoho si učinil, co nyní. Já jsem řekl, o Bože, já jsem řekl, pane, jestli jsem převráceně konal, pak to navštív při mě, ale ne při mé ženě, ne při mém dítěti. Já jsem řekl, já jsem všechno učinil, co jsem věděl. A pán jednoduše ke mně nemluvil a pak přišel Satan
A pak řekl, budeš mu ještě dále sloužit? On ti ani neodpovídá, on ani neslyší tvou modlitbu za tvou ženu nebo za tvou dceru a chceš mu ještě dále sloužit? No jistě ne, proč? Nač mu chceš ještě sloužit? A já jsem zase hleděl na to dítě a já jsem myslel zase na všecko, co jsem pro pána učinil v tom čase. To byla má nejtěžší zkouška a bylo zase řečeno, proč mu chceš nadále sloužit? Tady tvoje žena, zde tvé dítě. A Bůh neodpovídá. Vidíte? Ale potom náhle bylo světlo. Já vám řeknu, když člověk navrozen je, jak veliké těžkosti zkoušky na něj přijít mohou. Bude světlo a on bude vědět, čemu se to děje. Odkud přicházím já, odkud přišli oni, Bůh dává, Bůh bere a potom přijde ten duch Boží a zjevuje to. A já jsem své ruce položil na to dítě a já jsem viděl, jak ty oči padají, zapadají a já jsem řekl, v mála minutách, tě, můj miláčku, do rukou tvé matky položím a jedno dne vás oba uvidím. A já jsem řekl, pane, a když bych jste s nimi zemřel, sloužit ti budu všechny dny mého života, pokud dech ve mně jest. Vidíte? A když na konci mé cesty budu ty, si nový začátek pro mě udělal. Lejte tam, prožíváte skutečně Ducha Božího, on vás provede. Vy musíte znovu zrození být, všecko musí zemřít, všecko a vaše teologie, vaše vlastní myšlení, všechno, co byste chtěli být nebo byli, všecko musí být pryč a Duch Svatý přijde dovnitř. Potom to berete, sejmete klobouk a vyzujete boty a řeknete, nic nemám, co bych přinesl, všechno pane si ty, tak musel Mojžíš přijít a jemu poslechnout tam konferenci s Bohem v tom hořícím keři a pak on viděl tu slávu Boží a pak šel do Egypta. Vidíte, tady máte tu konferenci, Eden, konference v ohnivém keři a potom konference u Červeného moře. Tam, na cestě povinnosti, na cestě, kterou Bůh vede, kazatelé, vy to víte obzvláště, někdy jste ve vůli Boží a náhle se něco stane. Tam byl Mojžíš, on lidu izraelskému ty znamení ukázal, to první, druhé, to pomazání bylo na něm a on řekl, mluvil, když ten hlas, jako hlas Boží a ty věci se staly, které vyslovil. Vidíte, i když žádná moucha by nebyla v zemi, když vyslovil, že mají přijít, pak tam byli. Vidíte, všecko, co vyslovil, to se stalo, neboť on jednal v pověření Božím. Tvořitelské divy se staly. O, jak to stojí o církvi Ježíše Krista? Je pod krví? Je ona v jeho slově? Vidíte, to slovo je zde a Bůh je přítomný, on mluví, on potvrzuje, je to to stejné. Já jsem to viděl, že se to děje, já vím, že to souhlasí. Mojžíš, jemu ta plná moc byla dána. Víte, on měl to pověření, že má jít do Egypta a osvobodit Izraele. On pak později s nimi na cestě byl, on přišel Červeným moři s nimi a Mojžíš měl konferenci. Bůh jistě krásné místo k tomu zvolil. Mojžíš již nikam nemohl, ani dopředu, dozadu a potom, když do takové situace jste, pak vám nic jiného nezbývá, nežli volat k Bohu. Vy nemocní, kdokoliv jste, volejte k Bohu, mluvte s ním, jednajte s ním, volejte k němu z hloubky vašeho srdce. To potřebujete dnes, konferenci s Bohem, na to, aby v táboru se něco stalo. Volejte, svolejte konferenci. Mojžíš volal, pane, já jsem činil, co jsi mi přikázal. Jsem zde, naletěl jsem do Lečky, jak to mají dále. Ta smrt je za námi a smrt je před námi. O Bože, jak to mají dále. Mojžíš zůstal stát, až Bůh mluvil a stalo se to. On řekl, proč křičíš ke mně? Zdali jsem ti nepřikázal ten lid vyvést ven? Mluv a stane se. Pozdvihni svůj hůl a to moře se rozdělí. Vidíte, Bůh mluvil to slovo, vyslovil slovo a stalo se to. To bylo to rozhodnutí. Bůh je tam, zde, aby činil, co musí být činěno. To moře se rozdělilo. Nož, ten čas tak rychle pomíje, jsou tak mnohé věci, které bych chtěl zmínit. Například David a jiní měli konferenci s Bohem. Nejedná se o veliké množství lidů mezi vámi a Bohem. My sem nepřicházím, abychom byli viděni nebo slyšení. Já přicházím, abych vám pomohl.
Hlejte, já bych mohl o zvláštním tématě hovořit, ale byl bych pokrytec, kdyby vám neřekl, co pravda je. Já jsem zde s tou pravdou a věřím, že Bůh to na mé srdce položil vám pomoci na to, aby jsme tu hodinu poznali, ve které žijeme. Byla to konference v Getsemane, ten jediný, který zemřít mohl, ta hodina přišla a on své konečně rozhodnutí udělal. Otec se ptal, jsi připraven jít? On řekl, je to možné, otče, je jiná možnost. Já miluji svůj lid, miluji ty, které jsi mi dal. On byl ten jediný, který panensky narozen byl. Nikdo jiný, žádný papež, žádný bischof nebyl tak narozen. On sám, ty jsi ten jediný, který to činit může. Zde byla konference, Satan tam byl, on chtěl to lidstvo pohltit. On řekl, že má to právo zde na zemi. Nož, vy lidé, kteří to otevření pečetí jste s tebou prožili a to, co o tom řečeno bylo, vy víte, co se stalo. Jednoho dne on ze svatyně vyjde a ty své, které spasil skrze svou vlastní krev, ty odprovodí domů. On potom vezme sebou, co on spasil. Tam byl v Getsemane, toto utrpení na něm, každý hřích lidstva na něm a všecko bylo na něj položeno. On byl nevinný, ale musel pro nás za hřích učiněn být. Hleďte, můžeš ty, svatý Bože, všecky ten hřích cizoloství a všecky ten hřích lží a to zkažení, co na zemi jest, může všecko na sebe vzít. On to učinil, on byl ten jediný. On neřekl, má vůle se staň, nejbrž tvá vůle se staň. O Bože, nemůžeme všichni konferenci v Getsemane mít a sami zkusit, jak to s námi stojí. A potom 40 dní později zase bylo něco obzvláštního. Tam po jeho vzkříšení 40 dní později, slyšte, naslouchejte všichni, když Bůh byl připraven nejenom ten lid izraelský jako svůj lid vzít, neboť Izrael měl a jako národ zachráněn bude, jak Bible říká, v jednom dní jeden národ do bytí zavolán jest, ale s tou církví on jedná jako s jednotlivci, které on ze všech národů volá ven. Nuž, my vidíme, že ta hodina přišla, jak ta církev musí jít kupředu. A ty apoštole, jim nebylo dopuštěno, přestože předtím kázali, uzdravovali a mnoho činili. Oni veliké divy a znamení viděli a sebou prožili a věděli, že Ježíš, ten Syn Boží jest, on jim zakázal kázat, až tam tu sílu obdrželi. Vyčkejte v Jeruzalémě. Až vy tu sílu obdržíte, potom vy části toho organismu budete, ne bischof kardinál, ne nějaký papež, ne. Já vám tu sílu Ducha Svatého pošlu, tam v nebi. Počkej, čeká něco na vás. Amen. A ta síla Ducha Svatého na vás přijde. Haleluja. Víte vy, někde někdo mluvil ke mně zde v Hughesville a když ta konference v Ženevě byla, on naslouchal v rádiu, co zřejmě jako další, tam rozhodnuto bylo a já jsem řekl, doktore, tak a tak, já chápu, že by si chtěl rád vědět, ale já jsem věděl, on se nenechal ničím odvrátit, nikdo si nemohl mluvit, nikdo mohl něco od něj dozvědět, on jednoduše poslouchal zprávy, aby věděl, co tam v tom rozhodnutí rozhodnuto jest. Hlejte, a co je dnes s námi? Dnes se tak mnoho dělá ve jménu náboženství. Namísto, že byste sem přišli, ku Bohu se vrátili zpět a konferenci s ním měli. Nějaký zbabělec je na pódiu a je jenom nábožný. Nemluví pravdu. Jenom více spolu údů je zavedeno dovnitř. Větší zbor a všecko to a pokoušíte vaši pozornost získat, neslyšte na něj, vy musíte se vrátit zpět tou cestou, kterou Bůh ve svém slově ustanovil, letniční konferenci, ta musí být držena, vy nesmíte žádný zpěv zpívat a jiné kázání držet, až vy takovou konferenci jste s Bohem měli jako letnicích. Hleďte,
A dnes se jedná jenom ještě o tom, já vám řeknu, máme další konferenci tam, ten bischof tohoto, ne, konec se všemi těmi věcmi. My jdeme brzy k nebi, konference s Bohem je důležitější, všechno ostatní nedůležité. Ježíš vedl žalář a dal lidem dary a pak o letnicích. Oni na to čekali, co to bylo, co když Andreas by řekl, nebo kdyby řekl, po 6 dnech, nepotřebujete již čekat, já věřím, ve víře jsme to již obdrželi, nechte nás nyní kupředu jít, v naší službu začít, to je ta nouze dnes s mnohými kazateli. Oni nečekají dost dlouho, až to obdrželi. Zde je ten příkaz. Hleďte, možná, že by Filip mohl také poslat, poslyšte, já mám dobrý pocit, my víme, co nám řekl, nechte nás jim jít. Vy můžete mít vyznamenání, můžete myslet, že všecko víte. To ještě neznamená vůbec nic s vašimi proštím semináře. To všecko neznamená nic, vy musíte čekat, až ta věc na vás přijde zpět. Hleďte, nikdo nemá to právo to evangelium zvěstovat, až on v tom způsobu Ježíše Krista prožil. Ne nějaká teologie. Vy víte, co míním. Ne nějaké teologické vyznamenání nebo uzavření školy. Ne. Nikdo nemá právo činit. Nikdo. I když si myslí, že to může vysvětlit, on může kázat to nebo ono. Mojžíš mohl učit moudrost Egypťanů. Byl nejmoudřejší. Všichni museli jít do konference s Bohem. A žádný člověk nemá to právo vůbec ten nárok klád být křesťané, ani muž, žena, ani hoch, ani děvče, až on sám přišel na svaté půdě a se s Bohem na tímto způsobem potkal. Úplně jedno, co ve světě je, nikdo vám to nemůže vzít, vy jste pak tam byli, když se to stalo, přihodilo se vám to, vy víte od toho času, kde stojíte. Tady to je. Oni šli k tomu dni letnic. A já bych chtěl toto tak udělat, aby se tomu rozuměli. Tam nepřišel nějaký kněz tou cestou a řekl, já jsem nyní od pána poslán, abych vám položil ruce, bratři, a vás pak vyslal. Ne, to je možná ta verze 1963, ale ne z tehdejšího času. A tady by řekl, ach víte, vy, nechte nás to nyní tak udělat, jak jsme to jako katolický kostel rozhodli, nebo my jako takový rozhodli, ne. To nejde. Nejde to o spoluúdy, ne. Od samého počátku by to nebylo správné. Boží rozhodnutí bylo správné, jako to v zahradě Eden, jim správné bylo celou cestou. Oni čekali a oni nebyli spokojeni. Oni čekali, až ten zvuk z nebe přišel, jako mocného větru a naplnil celý dům, ve kterém seděli. A rozdělené jazyky ohně přišli na ně a oni byli všichni duchem svatým naplnění. A oni mluvili, jako duch jim dál vymlouvat. Hleďte, lidé, kteří předtím měli strach, ty měli zavřené dveře a ti byli nyní plní síly Ducha Svatého, plní odvahy a šli na ulice, skládali svědectví o tom, co se stalo. To byl Boží rozhodnutí. Jenom jedné dny, některé dny později šel Filip do Samaří a kázal tam a křtil a Bůh potvrzoval slovo a Duch Svatý ještě na ně nespadl. A pak přivolali Petra, Jana a přestože velikou radost měli v Samaří a veliké uzdravení měli, nuž vy Nazarejští a metodisti, baptisti, hleďte, vy máte radost, máte všecko, ale nyní potřebujete to prožití Ducha Svatého obdržet. Vidíte, a oni poslali Petra a Jana, aby přišli a že by jim položili ruce. A potom přišel Duch Svatý na ně. A ve skutcí apoštolů 10:49 je psáno, v té době, co Petr ještě mluvil, sestoupil, spadl Duch Svatý na ně všechny, kteří jeho slovo slyšeli. Nebo oni je slyšeli v jazycích mluvit a Boha oslavovat. A Petr řekl, zdali můžeme zabránit vody, aby byli pokřtěni jako my, kteří jsme Ducha Svatého obdrželi jako my na počátku. Vidíte, a potom k těm srovnatelně s baptisty, tam ve skutcích apoštolů 19, oni měli tam velikého kazatele jménem Apolos. On byl obrácený právník a on v Biblii mohl dokázat, že Ježíš Kristus je a Akvila a Priscila již mu více řekli, nebo oni již věděli. A oni řekli, poslyš mi, známe jednoho Pavla také, on vám ještě více řekne, hleďte, a co on vám řekne, to souhlasí, neboť Bůh je s ním, oni měli nádherný čas tam, oni jásali, chválili Boha a uzdravení diví znamení se děli, ale když přišel Pavel k těm lidem, on
Kdyby jako apoštol, on se ptal, obdrželi jste Ducha Svatého, potom co jste uvěřili, oni myslí, že to již mají. Od té doby, co jste uvěřili, my míníme, když věříme, že to máme, to je převrácené. On se ptal, máte Ducha Svatého, obdrželi jste jej, od té doby, co jste uvěřili. A oni řekli, je Duch Svatý vůbec zde? On se ptal, jak jste pokřtěni křtem Jana? On řekl, to nejde, vy musíte se nechat nové pokřtit, a oni byli pokřtěni na jméno Pána Ježíše Krista, ruce byly na ně položeny a Duch Svatý na ně přišel a oni chválili Boha, Bůh mluvil v jazycích a prorokovali, tak jak to na počátku činili. To stejné se stalo tam. Jestliže lékař vám napíše recept pro jistou věc, nikdo nemá to právo tam něco přitom pozměnit, tak to musí zůstat. Lejte, vy to sestavení nemůžete jinak udělat, kdyby držíte se slova, které při konferenci Boží rozhodnuto bylo. Amen. Já jej miluji. Připomíná mi to, v to, co Marie řekla, když Josefem šla slavnosti do Jeruzaléma a oni byli na cestě domů již některé dny a potom náhle zjistili, že Ježíš s nimi není. Já se ptám, jestli ta církev dnes chápe, že Ježíš s nimi již není, metodisti, baptisti, letniši, zdali jste se jenom ohledli Ježíši, jestli Ježíš s vámi je, co Modi a Finny a Sydney říkají, to říkají, ale my jsme nyní šli dále cestou, jestliže se ohledneme a zkoumáme, lejte, a oni šli a hledali všude a u příbuzných a všude, oni jej nikde nenalezli a konečně šli zpět tam, kde jej vlastně nechali. Kde jej nechali? Tam, letničními slavnosti, tam jej ve chrámě v Jeruzalémě nechali. A tam museli celou cestou jít zpět, aby jej tam nalezli. Církev, my musíme jít tam zpět, kde jsme jej opustili. Ale jak je to s naší tradicí? Dopouštějí to? Víte vy, kde jste je nechali? Mějte biblickou konferenci s Bohem na to, abyste se dozvěděli pravdu. My chceme vidět, jak to bylo. Žádný bišov, nic, ne, Duch Svatý měl tu církev provázet. To je jediný vůdce, kterého máme, Duch Svatý. A on vede na základě svatého slova. Jestliže Ducha Svatého máte a nepočítíte slovo a tomu, co psáno je, vedení jste, pak to není ten Duch Svatý, který vás vede. Co to bylo? Nějaká konference. Oni byli pohromadě všecko, co činili, oni všecko společného měli. Hlejte, bylo to jako světová konference. Nuž, jestliže Bůh konferenci svolá, potom se něco děje. Potom něco prožijeme. Hlejte, potom se postí, modlej se, pak jdou kupředu. To je to, co ta církev dnes potřebuje. Obdržte vaše pověření a jděte kupředu. Nuž, jak víš, bratře Branhame, co to má? Hlejte, tak jak Bůh na počátku započal, tak on pokračuje, nebo to rozhodnutí Boží je pevné navždy. Vy se na to můžete povisit dělem, duchem a duší, nebo Bůh je Bůh, on je nekonečný, on je vševědoucí, on nemůže říct si, ach, nyní skoro 2000 let uplynul, teď to trochu pozdění, to nejde. Bůh nemá žádný začátek, nemá konce, Bůh je věčný a vy jste obdrželi věčný život a jste části Boží učinění. Hlejte, a tam například ten ohnivý sloup byl s Izraelem. A tento velký ohnivý sloup byl to vlastně Bůh, ten anděl smlouvy Ježíš Kristus tam a Bible říká, že Mojžíš tu potupu Ježíše Krista jako větší si vážil, než uznání mít v Egyptě. Hlejte, tento ohnivý sloup to byl, který o letnici přišel dolů a rozdělil se všechny, ten oheň se rozdělil, ohnivé jazyky se staly a posadili se na každého z nich. O, my bychom se měli stydět v našich organizacích, v našem čase. Hlejte, Bůh se rozdělil na to, abychom my jedno byli. A Ježíš řekl, přitom všichni poznají, že jste moji bratři, moji učeníci. Pochopili jste to, Bůh se sice sám rozdělil, ale ti jeho nebyli rozdělení, jeho byli sjednocení. Bůh se pro ně rozdělil. A nyní ta pyramida brzy obdrží závěrečný kámen. Hlejte, ta pyramida ještě ten závěrečný kámen nedostala. Vy jste to viděli. Je to ta veliká pečet, jak jsme řekli. Viděli na naší dolarové minci. Ta veliká pečet na tom, ta pyramida. A ten závěrečný kámen tam visí nad tím bankovcem. Dolarové bankovce. A je to již tak blízko, ale ještě se to nestalo. Hlejte, a ta církev musí tak do obrazu Ježíše Krista proměněna být, že by ten závěrečný
kámen se přesně hodil, pasoval. Ta církev živého Boha, ta to bude. Vidíte, vy nemůžete jako Eva trošku zde, trošku tam vzít. Slovo po slově to musí být, jak to Bůh řekl. Vy říkáte, co Bůh řekl? Řekl nám to, Petr to řekl. A jak my se dostaneme tam dovnitř? Co se děje? On nám tu formuli k tomu dal. Nejenom skrze stisk ruky přivítat, nebo stát na hlavu, ne. A nebo organizovat a velicí muži svolat velikého papeže, to ono, ne. On řekl, čiňte pokání a nechte se jeden každý vás pokřtít na jméno Pána Ježíše Krista, na odpuštění vašich hříchů. Tak vy obdržíte dar Ducha Svatého, neboť vám platí to zaslíbení a vašim dětem a všem těm, kteří ještě vzdálení jsou, kterékoliv by Pán Bůh povolal. A pokud Bůh ještě volá, pak to musí to stejné být, ne stisk ruky a odříkání nějaké formuly, ne. Nýbrž křest Ducha Svatého být začlení do těla Ježíše Krista, to je ta církev Ježíše Krista, ne denominace, ne školení, ne teologie. Nýbrž skrze křest Ducha Svatého lidé, muži a ženi, vedení bývají a ne od slova Božího pryč, nýbrž do slova Božího dovnitř, neboť on řekl, lidé nežijí samotného chleba, nýbrž každého slova, které z úst Boží vychází. Máte ještě pár minut, ještě jedna konference, o které bych chtěl hovořit, Skutky apoštolů 4, potom, co ti učeníci kázali a oni kritiku museli nechat před sebe přejít a oni jemu řekli, nekážte již ve jménu Ježíše Krista a nemají žádné divy se dít, ale muselo se něco stát. Jim bylo řečeno, oni nesmějí již kázat. Potom, co se ten div stal, o bratři, já bych si přál, že bych měl čas. Ten čas přijde, kdy vy, buď to, vy, vaše organizace, jdete s nimi do světové rady církve, když to činíte, pak to znamení zvířete, přijmete, obdržíte a jestliže to neučiníte, pak budete nezávislou církví a pak vaše dveře budou zavřeny a vám bude přikázáno, že jich nesmíte kázat. Hlejte, oni nám řeknou, vy již nemůžete dále kázat ve jménu Ježíše Krista. Nuž nechte nás vidět, jestli to možné jest nebo ne. Pak měli konferenci tehdy, tam takovou konferenci potřebuje dnes. Je to od nás, že chceme lidem nebo Bohu poslechnout. Co se má stát? My dnes máme konferenci zde. Hlejte, ty církve říkají dnes, můžete zde, nemůžete zde kázat, jedně, že přijete k nám, jste v naší organizaci, vidíte, vy musíte se zde začlenit, tam podřídit a tak dále. Co budeme dělat? A tam byla konference a oni začali se modlit. Skutky apoštolů 4, konference. A když všichni jednomyslně se modlili a řekli, pane, ty vidíš, ty pohané jsou rozčileni, natáhni svou ruku a nech diví a znamení se dít, skrze jméno tvého syna Ježíše. A dnes kritizují nás lidé, když se modlíme, na masovou modlibu máme a tady oni říkají, jak to může Bůh všechno vyslyšet. Tady oni se nám všichni společně nemodlili. Ano, Bůh nás může všechny najednou slyšet. Oni se jednomyslně modlili a Bible říká, že to stavení bylo otřeseno. Amen. Vidíte? A potom přišla ta odpověď a oni vyšli a kázali všude a Bůh šel s nimi a potvrzoval své slovo. Vy to můžete číst. Ta konference Skutku apoštolů 4. Bratři, možná ještě jinou konferenci. Možná, že nejste, že jste nebyli na světových konferenci, ne možná zde nebo tam, ale nezapomeňte to. Je to jedna konference, o které bych chtěl nyní hovořit. Tam se budete účastnit, úplně jedno, kdo jste, vy budete účastnit. Možná, že jste byli vždycky omlouváni, ale od té chvíli nemáte omluvu. Existuje konference ve soudu, všichni tam, každý jednotlivec se tam objeví a budeme skládat účty za to, co jsme dělali na zemi. Konference je, při které budete účastnit. Pokaždé, když signál, slyšíte nemocniční vozidlo, zvidíte zbytov nemocnici, všude vám to připomíná jednoho dne, to tak daleko je, a potom přijde ta veliká konference tam a my budeme muset skládat účty, co jsme s Ježíšem Kristem udělali. Kdo je Ježíš? On je to slovo. Na počátku bylo to slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. A to slovo se stalo masem a bydlo bylo mezi námi. Ježíš Kristus ten stejný včera, dnes a na věky. Bůh ve třech různých dispenzacích, dimenzích, proto je nazván Otec, Syn, Duch Svatý, ne, tři různé bohy, ne, to není žádná proměna, záměna, je to jeden Bůh ve třech
zjevení. Hlejte, my máme jenom jednoho Boha, nejsme pohané, přirozeně, ale jsou tři zjevení, tři objevení. Proto řekl, čtěte na jméno Otce, Syna, Ducha Svatého, nebo oni věděli, ten stejný Bůh starého zákona je Bůh nového zákona, on je ten stejný dnes, Ježíš je ten stejný, hlejte, to stejné se děje a on je ten stejný na věky. A on je to slovo. Bůh ten svět skrze něco soudit musí, skrze na základě nějaké měřidlo a tomu věříte všichni. Jak to bude soudit skrze církev nějakou, nebo skrze římskou, nebo římskokatolický, co je pak s těmi Římany? Když skrze metodisty, co potom? A když skrze baptisty, co potom s těmi ostatními? Jestliže skrze lidi jednoty, co s těmi dvou jednoty, co jednotou, co je s nimi všemi? Co je, hleďte, co je to? Co je to, bratři? Všecko, on říká doslova, nesmysl. Bůh musí standard, měřidlo mít. A můžete přistoupit nějakému sboru? Ne. A k tomu sboru nemůžete přistoupit. Já jsem v Branhamově rodině již tolik let a já jsem k ní nepřistoupil, já jsem do ní narozen. Já jsem Branham, protože můj otec Branham je. Já jsem křesťan, protože můj otec, Bůh můj otec je a já jsem znovu narozen. To je náš základ, podklad. My jsme znovu zrozeni skrze jeho ducha. A duch mého otce v nás, ve mně, proto mám ty vlastnosti mého otce ve mně a budou zjeveny tak, jak v jeho synu Ježíši Kristu zjeveny byly. Na této skále svoji církev postavím, ne tělo a krev, nýbrž můj otec, který nebí jest, mi to zjevil. Na této skále moji církev postavím. Jestliže Bůh skrze nějaký kostel nebo církev má soudit, kterou pak má soudit, hleďte, jestliže to dělá skrze jedno, je jich tak mnoho, který pak vezme. Lidé mohou být správně převráceni, ale zde to je, jak Bůh bude soudit, to slovo. Nebe a země pomine, ale mé slovo nepomine. Zde, na tom základě, tam zajímám svůj postoj. Všecko ostatní je písek minoucí, všecko je minoucí písek. Na Kristu, skále, stojím, všecko ostatní pomine. Na to se spolehám. Já nedůvěřuji v to, co já jsem, já věřuji v to, co on je. Já nemohu jít do nebes. Na mě hleděno? Ne. My to nemůžeme, na nás hleděno? Ne. Nehleďte na sebe, hleďte na vaše, na vaši oběť. Hleďte, jich ve starém zákoně úplně jedno, jestliže někdo byl v židovské rodině narozen, hleďte, ten prvorozený, pro něj již to požehnání bylo zaslíbeno a přesto musela ta oběť smíření přinešena. On nemohl jednoduše říct, tak já mám to právo, prvozno, ne. On musel přesto tu oběť, ta oběť musela za ní přinešena být. Hlejte, v nás není nic dobrého, ne myšlenka, nic dobrého, ani ve mně, ani ve vás. Hlejte, a naše cesta by nás vedla k peklu, ale hlejte na tu oběť, hlejte na to, co se stalo, on se chce skrze nás zjevit. Proč je chcete, proč se chcete držet pevně ustanovení? My potřebujeme konferenci s Bohem, proč můžu jít na pódiu a žádný strach mít, že by něco se stalo, nebo vypovědělo, nebo převráceno bylo. Ne, já hledím na svou oběť, někdy je řečeno, Billy, proč to děláš? Já to nedělám vůbec, já jsem hříšník, zachráněn skrze milost. Já hledím na toho, který mě přikázal to činit. A on řekl, k tomu účelu si zde všecky ďáble pekla mě nemůžou zdržet. Na Krista skále, tam stojím. A já nevím, jestli někteří Pavel Reda znají. On zemřel v Kalifornii nedlouho zpět. On a jeho bratr a on šel se svým vlastním bratrem společně, jako můj syn Billy mě zprovází a oni zpívali tam ještě nějakou píseň, když byl v odloučení a oni zpívali Blíže můj Bože k tobě a v té době, co ten muž ležel v umírání, ptal se, kdo je v umírání, vy nebo já? Vidíte, on řekl, vy zdali nevíte, že ta krev užitá jest a že neumírám, nýbrž ku pánu jdu a jenom měním bydliště, vidíte, a slzy jim tekly dolů a hleďte, tito dva bratři, oni dlouho spolu byli, ale on řekl, za pět minut od této chvíli budu Ježíše Krista oblečen v jeho spravedlnosti.
Vidíte, a tento muž, on přichází z Orgio, on dříve pracoval v lese, já věřím, že do Jižní Ameriky šel, byl tam misionárem a pak tam dostal nějakou nemoc. Hlejte, již tehdy v džungli tam by on musel zemřít, když by Bůh nezasáhl. Potom řekl své žena k němu, nech nás zde pokleknout zde. A oni mluvili spolu s Bohem, oba spolu s Bohem, a již se to stalo. Bůh se slitoval nad ním a ten muž nejprve byl stále horší a horší a on řekl, je to temnější a temnější v té místnosti. A potom měl sen, on nějak padl do bezvědomí, jak by usnul, a v té době, co se žena modlila, měl sen a on se zase viděl zpět v Orgio, jako by zase ještě jednou pracoval v lese, a když pak sobě se vrátil zpět, věděl, že nezemře, nýbrž, že bude žít a že Pán je ještě použije. A již se pozdvihl a vy víte, on byl od podstavy dost silný muž, a on se pozdvihl a on řekl, pak to nebyla má síla, ne to, co bych já činil, ne. Bylo to jenom to, že jsem uchopil ten postoj, to podržení toho, kdo mi dává sílu. A pak jsem slyšel nejmilejší hlas a bylo to tak, jak kdyby někomu hovořil jeho šéf a řekl, proč se namáháš zde tak, když ty to nemůžeš, co zde chceš. Ten veliký strom nemůžeš sám zvládnout. Proč nevezmeš tento strom? Překulíš jej několikrát a tam je ta voda. Ta řeka jej tam přinese, kam náleží. Proč se snažíš a sám zde? A potom zmizel ten obraz a on viděl Ježíše. A potom on mohl říct si, nyní je mi pomoženo, nyní je mi pomoženo. A on své ruce pozdvihl a řekl, já jdu nyní cestou, nic nemám, co by přinesl, všechno pane si ty, v nikom není z dobrého, Ježíš Kristus je naše všecko a já se stavím na každé zaslíbení, které on dal a jednoho dne já půjdu do jeho přítomnosti, všecko na základě prolité krve našeho pána Ježíše Krista. My chceme nyní naše hlavy sklonit, já se spolehám na něho, ne na moji příslušnost nějak něčemu, nějaké denominaci nebo spravedlnost vlastní, ne. Já se spolehám na to slovo Boží, já věřím skrze tu krev Ježíše Krista, jsem ospravedlněn, jednoho dne tam na to budu hledět, budu proměněn a změněn do jeho obrazu, já ji uvidím, jak on jest, já vidím ty léta plynou, mé vlasy, které jsem měl, šednou, mé ramena klesají, já nemám již mnoho času, více jak 30 let jsem kázal, já bych si přál, že bych měl 1000 životů, abych mu všecko posvětil. V čem je vaše důvěra dnes? Něco dobrého, co jste udělali? Nějaký zbor, ke které náležíte, nebo stojíte na slově Božím? Máte to prožití? Máte osobní konferenci, měli jste s Bohem, jako tehdy o letnicích, prožili jste to, ne náhradu, ne stisk ruky, ne jenom vyznání. Zdali jste prožili oheň Ducha Svatého, přišlo do vašeho života, jste proměněni ve všem, co jste, jestli ne, chcete vaše ruce pozvinout a říct si, bratře Baráne, modli se za mne. Já to ještě nemám, o Bože, Bůh vám požene, vidíte ty ruce, co je s vámi letní lidé, s vámi, kteří jenom tradičně a kteří milujete hudbu a děláte sebou jako všichni ostatní letniční, ale hluboko ve vás víte, že jste to neprožili, vy víte, něco vám schází. Chcete to dnes se všemi těmi ostatními, možná, že vás nikdy více neuvidím, ale chtěl bych vás onom večeři, při té večeři vidět, pak všechno pominulo. Když jste neměli tu zkušenost, vedněte i vy ruce, vy to chcete nyní mít, Bůh vám požehnej. Vy říkáte, má to posunutí ruky něco společného? Ano, je to již dosvědčení v tom. Již tím dosvědčeno, mnozí mě nazývají prorokem, já se nekladu ten nárok, ale vy věříte, že Bůh skrze mě mluví, slyšte nyní, co řeknu. Upřímně věřte,
To se stane. Co se děje nyní? Když mi to dáte vědět, co ve vašem srdci se děje, anebo co jste v životě činili, odkud přicházíte, nebo co se stane, potom jistě věřit budete, že on nyní skrze mě mluví. Vy všichni, kteří zde jste, úplně jedno z kterého zboru nebo zboru, nechte nás nyní mít konferenci. O, my potřebujeme lásku jeden k druhému, na to, aby se nám uzdravení stalo a úctu jeden před druhým měli. Dobře. Konferenci jako Skutky apoštolů 4, vyznejte všecko, co jste převráceně jednali a činili. Proste Boha o jeho požehnání, tak jak se sedíte kolem stolu jako rodina a žehnáte dennímu chlebu, který vám dává. Lejte, vy jíte, ale něco muselo zemřít. A tak žijete fyzicky, jestliže k sobě berete maso, pak zemřelo zvíře. Jíte chleba, zemřela pšenice. Všecko musí dát svůj život na to, abyste vy žít mohli v pozemském. Tak je to. Zdali to není to stejné v duchovním, vidíte, ne ty fikové listí, ne lidské ideje, to nejde. Něco muselo zemřít na to, abyste mohli věčně žít. Kristus zemřel za vás, chcete to přijmout, my skloníme nyní naše hlavy. Mějte v srdci, co potřebujete. Nechť vám Bůh požená, nebeský Otče, já jsem dlouho zdržoval toto milé shromáždění, ale já nevím, možná, že je to naposledy, co jsem zde. Ty se brzy vrátíš, možná nežli já se dostanu domů, ale jedno je jisté, ty přijdeš, já třeba zemřu, já možná musím zemi opustit, mnozí jsou možná zpět. A když se vrátím za rok, pak již někteří zde nebudou, kteří jsou dnes ještě zde. Někteří z nás, kteří jsme zde, vědí, že je to naposled, že se zde potkáváme a potom se potkáme tam u soudu a já budu muset zodpovídat za to, co jsem dnes zde řekl. Otče, já jsem jim tvé slovo přinesl. Mnozí jsou zde, kteří sedí zde v konferenci dnes, chtěli by s tebou mluvit, dělají to nyní, oni své ruce pozdvihli. Oni jsou unavení a oni vědí, ta světové konference, ty nemají naděje, nemohou na tom stavět. Nyní všecko, své atomové pumy mají, astronauti všecko mají kolem celého světa a třesou se. Brzy to bude vyčištěno, brzy, nežli mírové tisíciletí přijde, bude otřesená země, v kusy rozpadne. Oni, teda bude sem a tam pohnutá jako opilí, který neví, kam jde, ale je to základ, je jistota, neboť my obdržíme království, které se nemůže otřást, nech se všichni pospěšíme, nyní přijít do tohoto království. Pane, poženej jim všem, oni pozli své ruce, své srdce a hlavy skloněny. My jsme nyní v té konferenci, pošli jim nyní tu odpověď. Někteří potřebují spásu, někteří jsou zde poprvé. Nech všichni své ustanovení zapomenou, nech to obdrží, tak jak to poprvé přišlo dolů. Ne to rozhodnutí nějakého sboru, ne to, co říká kněz, nýbrž, co to rozhodnutí Bible nám říká, to rozhodnutí Boží na základě Skutky apoštolů 2, že Duch Svatý a oheň přišli dolů, Pane, skrze to si je odal mocí, silou a vedl, zprovázel od toho okamžiku. O, Pane, to bylo tvé rozhodnutí, pošli tvoji sílu nyní a křti nás všecky nyní.